Dobrý večer, dámy a pánové. Tak toto je krátká informačka, ve které chci říct, jak to bude vypadat dál. A ještě se chci teda předem omluvit za moje první video, jak to vypadalo, protože to fakt byla hrůza. Vím to sám, pochopil jsem to pozdě, tak bývá mě zvykem. A toto je informačka, že chci udělat další challenge. Bude to možná s jednou osobou, která nevím, jestli přijde. Doufám, že tam bude. Sice nevím ještě jaký challenge, byl bych moc rád, kdybyste mi napsali, jaký challenge by to zhruba měl být. Určitě si nebudu dávat žádnou kostku ledu z sorry do ruky, protože ji mám teď to drbano a žádnou, nevím, skořici, jo, skořici žádnou, to ne. A nic co nejím, to říkám předem, nic co nejím, jo. Musím čili, papričku, a skoro všechno, ale nic co nejím, houby žádné, jo. Co si zapamatuju. Na příští týden chci udělat jako oficiálně první vlog, tam chci říct něco o sobě. Nevím, dokdy to udělám, budu se snažit co nejdřív, zkusím se mít už lepší grafiku, co jsem mohla mít teď. Natačím to trochu blbším foťákem, je to zrobil, že raz, dva, tři. No a to je asi tak všechno. Čau lidi. Čo, vypnu to, zasunu si.